Takže nazdar všichni, já vás vítám u takového krátkého informačního vlogu a všichni si vám řekneme, že zítra je sobota 9.2. a my s týmem vyrážíme na Grunex LAN 26, myslím, že to 26. Takže se můžete těšit, že v průběhu nebudu uploadovat různé vlogy, budou to vlogy natočené jenom mobilem, tady toho s tou kamerou, co teď můžete vidět, což je vlastně jenom pohyb mobil. Budu teda asi v průběhu dne asi 3 nebo 4 vlogy, možná míň, možná víc. Uvidím, jak se mi to podaří uploadovat, budu to asi uploadovat jenom z mobilu, nebo možná z těch kompů, co budou tam, uvidíme. Jinak dneska jsem si ještě musel zajít koupit takovou redukci na klávesnici, protože já mám ještě takové staré jacky na klávesnici. A musel jsem to mít na USB, protože tam na těch kompech, na té lance, prostě ten PS2, nebo jak se to jmenuje, ten vstup už nemají. A já jsem si ještě koupit redukce. Mám ještě nějaké energy drinky, jsem si koupil takové, takže držte nám zítra palce, my si se nepředpokládám, že se nějak dobře umístíme, jo. Chtěli bychom aspoň, ať nejsme prostě poslední, jo. Chceme do pátého místa, 7, 6, 5, nějak by jsme tak chtěli, víme, že na bednu asi nemáme. Ale chceme prostě, aby jsme nebyli hlavně poslední, a chceme si zahrát, prostě s kamošem asi setkat už v reálu, nejenom na onlineu, jak takhle prostě sedíme jenom na TeamSpeaku. A to je asi tak všechno, takže já se vám loučím, určitě nám držte palce, v popisu videa budete mít odkaz na stránku, kde bude probíhat livestream, určitě ještě nic znáte, je to grunex.com, vždycky na hlavní stránce Grunex ten livestream potom poběží asi tak od 11-12 hodin, tuším, lanka začíná v 10-15, ale vždycky na livestream je trošku později, takže asi tak. Jinak, nevím, co bych řekl, asi nic, už jdu za chvilku spát, je teprve 7:30, ale já zítra ve 3 hodiny ráno vstávám, protože jdem se starým vlakem. Ve 4 nám jede vlak až do Prahy a tam v Praze budeme nějak v 8, ale než se budeme a než budeme v Battle Zone, tak bude prostě 9 hodin půl 9. Tak jo, tak tohle to by bylo pro tohle video všechno, určitě se těšte zítra na ty vlogy a potom ještě udělám nějaký edit celý na nějakou, na, prostě velký edit na tu LAN party, máme ještě sebou jednu HD kameru bere. Tak jo, tak já se vám loučím a zatím čau.